Jestli se ptáte, jaký je nejdůležitější biologický pochod na Zemi, tak je to fotosyntéza. Fotosyntetické organismy produkují potravu a kyslík pro všechny ostatní organismy na Zemi. Bez fotosyntézy bychom neměli co jíst a neměli bychom co dýchat. Málo kdo ví, že většinu kyslíku na této planetě produkují jednobuněčné organismy, řasy a sinice. Náš tým v Třeboni se snaží je najít, popsat a zjistit jejich evoluční vztahy. První se vyvinuly purpurové bakterie, později se objevily sinice, vyšší rostliny se objevily teprve v průběhu prvohor. Výzkumy naznačují, že ty nejjednodušší organismy se mohly vyvinout v místech se silnou vulkanickou činností, v horkých pramenech s velkým množstvím minerálů. Takové podmínky dnes nacházíme například na Islandu. Proto se chceme soustředit na průzkum fotosyntetických organismů právě zde. Ahoj, já jsem Kasia, pochodzím z Polska. Mým úkolem bude najít fotosyntetické organismy pomocí mikroskopie. Jmenuji se Vadim, pocházím z Moskvy. Mým úkolem bude vypěstovat nalezné bakterie v laboratoři a popsat jejich vlastnosti. Jmenuji se Karel, jsem z České. Mým úkolem bude sekvenovat nalezené organismy a popsat jejich kompletní genetickou výbavu. Ahoj, já jsem Marko a jsem z Makedonie. Mým úkolem bude charakterizovat fotosyntetický aparát získaných kmenů pomocí nejmodernějších optických metod. Nebudeme příliš přehánět, když řekneme, že vznik fotosyntézy byl jedním z nejdůležitějších momentů v historii Země. A věříme, že pokud se dozvíme více o vývoji fotosyntézy, dozvíme se více o původu života obecně.